Tak teď momentálně absolutně, absolutně skvělý pocit, protože jsme dokázali přejít přes to čtvrtfinále a to vždycky rozhoduje o tom úspěchu či neúspěchu. Ale byl to hodně těžký zápas, ale my jsme se na to dobře připravili. Myslím si, že jsme hráli velmi dobře dneska všech pět hráčů dozadu a moc jsme k ničemu nepouštěli. Samozřejmě ty góly dali tři, ale přece jenom si musím jmenovat, že to byl silný protivník, ale ukázali jsme toho našeho týmového ruchu a zaplať pánbůh jsme to zvládli. Já si myslím, tam hodně, hodně důležitý bylo, když jsme prohráli 2-1, že jsme pak dokázali vyrovnat z té přesilovky a následně dát hnedka góla na to 3-2, protože samozřejmě, kdyby jsme šli do třetí třetiny s tím, že proháme 2-1, tak neříkám, že to bylo špatný, samozřejmě se nic neděje, ale přece jenom ten tlak by na nás byl větší. I přesto, že oni pak vyrovnali, tak máme Jardu zaplať pánbu a tento rozhod, takže paráda. No neskutečný, je skutečný, patří mu velký dík za to. Samozřejmě to není jenom o něm, je to o celém týmu, ale Jarda ukázal, že je opravdu důležitým hráčem pro nás a prakticky dneska ten zápas měl pod svůj režii on. Myslím, že to spíš bylo z jejich strany, protože oni samozřejmě viděli, že prohrávají. Už na začátku té třetí třetiny, tak se snažili nás nějakým způsobem vyprovokovat, ale za pepámbu jsme udrželi nervy na úzdě a moc jsme se nenechávali. Samozřejmě, když pak dojde k nějaký potice nebo najdou do brankáře, do Andry, tak my zase nemůžeme na ně koukat a musíme zase jim ukázat, že tam si to nesmí dovolit. Ale pak ten konec samozřejmě je to vždycky hodně, hodně nervózní, takový vypatý, protože každý si uvědomuje, že vedem a že by byla škoda to ztratit, ale zaplať pánbůh jsme to zvládli. Tak vzal nám síly, ale to, že jsme v semifinále, tak to si myslím, že každý na nějaký tu ztrátu sil zapomene, protože myslím si, že máme pořád dost sil a myslím si, že najdeme v sobotu znovu v sobě. A samozřejmě oni hrajou výborně na celém turnaji, dneska opět dali 9 gólů, ale já si nemyslím, že by to mělo být jasný, nebo že by oni měli být lepší, jak my samozřejmě hrajou ve velký pohodě, ale já si myslím, že my dneska jsme to ukázali v těch zápasech předchozích, kdy jsme vždycky prohrávali a dokázali jsme se vrátit do toho zápasu a otočit to takový ten týmový duch a lidi nás poženou, takže já věřím, že to zvládneme.